0-0. Máte 6 běhů, 12 běhů teda máte, tak se několik bodů jste schopni udělat a kolik my. Jo, vás je 5 jenom, ne, tam je 3. Takže připravený. Chycenej. 2-0 vede obrana. Ne, běž zpátky do obrany. Ty, Honzo, zastavil se tam, musí pořád běžet. Chycenej. Je to 4-0 pro obranu. Chycenej, 6-0 obrana. S kým, Marťo? Připravit. Dobře, výzazem a hrát. Rychlej pohyb, rychlej. Aby byli dřív než chycení. 6-2. Nahrávka jedním směrem, jo, aspoň dvě nahrávky. Jedna ruka jenom. To bude, to tady bude. 6-3. Vydej si do branky, prosím. Hezky. Výborně, 6-4. Troubo. Chycenej. 8-4. Oběma rukama. 10-4. Chycenej. Konečně. Položte to na zem. Výměna.